Čau. A Dave? Čus. A nemůžu jít k červeným, jestli jste u červený? Musím jít. Jo, jsme u červených a modrý jsou pěkně v háji, kámo, to nedáš. Já však tam čekám až to. Až se uvolní místečko. Zase jste nahoře? Jo, nahoře u nich, už tam jsou portačky, víš to, úplně všechno takhle. Aha. Tam jsou portáčky a já jakoby lezu normálně, jakože tím. Ty jsi kokos. To tam mohl říct, a tam už jsem si to nastavil těch plus 18. A co? Ej Franto, kolik už máš videí? Hra. Máte tam Tak... Ao. Co? Jsme u nich na spawnu, modrých. Jo. Já to vidím, já za váma lítám. Jak lítáš? No spektora. Ale to můžeš lítat, jo. Můžeš, no, když dáš backspace. Aha. A za backspace tak můžeš lítat po mapě. Shit. Ty kokos asi healujou tu Dinda. Oh, jo. To víš, no, inteligence hráčů. Teďka už tam hodím tu blbost s těma. S tím. S těma adminama z toho serveru. Minecraft. Dělej papalie. Spál je na úhel. Vy jste furt u modrých? Ta u modrých. U modrých na spawnu? Hej, teďka můžeš, dělej, pojď. Ještě už tam jsem. Takže vemu, že... A snajpera ne, vemu pirát. Mám si piránu, ať to tam zapálíme. Jsme fakt přímo u nich. Tak já jsem u někoho jinýho, no. Oni se nás jen tak nezbaví, jo, to ti slibuju. Asi taky piráno. Jo, zbavili se nás, už nám nefunguje portál. No, protože ono přenáší. Jo. A musíme ho krejt chvíli. Utaj chvíli. Už nemám náboje. Sedí nahoru pro náboje. Já to ještě chvilku vydržím, ale ho ne. Takový debil. Bacha, jo, teď mi to pomáhá. Běžím. Jo, já musím do toho mikrofonu mluvit hlasitěji, nebo on mě nebude slyšet, jo. Lol, nechte mi někoho. Koho? Já prostě akorát zapaluju, když nikoho vidím. To taky. Ej, ty jo. Ok, už nemám náboje. Už mám stovku. Tak dělej, jdi si to náboje. Já už jdu. Ok, hotovo. To je kilešku. Vy jste to obsadili dole? Ne, asi. Já už jdu náboje. Sedí, koukej, jako máme přesun do automatický toho vyrovnání týmu. Se nenajdeme zase. Je to, že mi zase došly náboje. Aha, já už nemám taky náboje. Jo, já jsem dostal nějakou stovku, já jsem dostal 100. Hej, mě došly náboje a nemůžu střílet ani z brokovnice, až teďka. Co te pojď semka dát? Kde? Tam máš tu healovačku, tak ono ti to dává i náboje. Ale dá mi to jenom 80, proč? No tak tam u toho musíš chvilku stát, ne? Jo. Mě to dává 200. Mě taky to dá za chvilku, ale až. No mě hned, já přijdu a mám 200. No dívej, a zase mám bez střeliva, mi to nějak rychle ví to. Jo no. Hele, víš, kde se připojil? Ne. Na Skype? Kdo? Krát, Nikola. Na Skypeu je teď? Ve skupce? Ne, Jo, tak pak zavoláme. tak to mi zavoláme. Jsem to za tebe včera žehlil. Já jsem jí dneska psal a jde volat, víte, že už jsem to odstranil. Já už potom Bacha, říkal, je to spálí. to odstranil. Ale už to tam fakt není. Já vím. Jak všichni najednou. Všichni tady máme aspoň jednu tu ptákovinu. Takých, víš co, medailí. Koukej, náš tým všichni medaile. Já vím. Jak říkám, u nás každý je úplně medaile.
Ne, já dám ne. Ne, všichni ne. Už mám Bychom zbrokář. se zase nenašli, doufám, že se ten oce uhlásí. Jo, počkej. Fajle. Oh, yes. My jsme to tam moc slyšeli. Co? Co? Ne, moc ne, skoro vůbec. Jo, hele. A jako ten centrinář nám to krade pěkně. Ne, nekrade, mě to vůbec nekrade. Úplně dolů jim, a i semka jim postaví tu centrinku. Semka přímo nejde. Škoda. Mhm. Ta tam postavená pěkně. Vím, že u modrých ještě nikdo je, to nemá cenu. Fez, ne? Ale už je jich tam málo. Jsme mohli jít na Didran, to bylo lepší. Ale... Ne, to mi padá ten Didran. To Ne, mě to jde v pohodě, tyjo. Ne, podle mapy, víš, jako to padá. Jo, mě to jde úplně. Lol, to je kilešku, au. No právě. Zabili tě. Ale nějak ty náboje rychle dobíhají. I Franta už má 4 medaile. Oh. Já mám taky 4. Já mám jenom 2. Jenom 4, tyjo. Jsem ještě nikdy neměl 4 medaile. Já jsem měl i 5. Doufám, že dostanu něco nového na Pira, ne Taký tak... Pira, víš co, všichni tady Pira. Všichni fest. Jenom 2 centrináře, Si koukni. já vím, 1 centrinář a 1 rychlý. Ne, tady není jenom rychlý, tady není rychlý. Jo, Jo, je. Požár. A docela rychle mi ubývají náboje na Pira. No právě, že mě taky, že to mě to jako bere po 4. Místo po jednom. No, No ne, všichni no. to se mi páčí. Vote jest, to jsou taky blbý. Ale jak to, že jsem poslední? Mám 0D. 508 kg, kámo. Kdo? Kdo? Náš. Oh, Lol. A zrovna ten centrinář. tak tyjo, dívej, když tam má tu byl centrinu, tak se nedív. Měl se chodit furt pro náboj jak debil. Tak No právě, že ono ti to strašně rychle ubývá. A já Zapálí. tam teďka přijdu a mám hnedka 200. Co, ty máš 200? Hnedka co tam přijdu. Tak to je dobrý toto. 5 medailí. Já mám 4, už vás dohání. Já mám taky 4. A na co jsou ty medaile? Ne. Jako ale tak můžeš dostat častěji jako nějaký dárky, hej. Jo? Zatím jsem ještě nic nedostal. Ani Jo, já to ne. dostaneš až když umřeš. Mi zdá. Jo? Jo, myslím, že jo, že to tak je. Další, aby tak Jo, hodně naberete, jak rychle naberete náboje do toho. Do čeho? já za chvilinku. Já akorát přijdu a odejdu a mám 200. Já chvilku počkám a mám to. Hej, mě to zase kleslo na 3 medaile. Je taky, každému. To musím ten náš. Asi už jim tam dlouho kempíme. Ej, To fix se ne. 2 0 smrti, hej. No, Tyjo, mi to tam neukazuje smrt. ukazuje, když dáš tak dole. Úmrtí Kilu 4. 68. Lol, tak to tě nedožene. Mám 4 úmrtí, jo, tak už vím, kde to je. A já 5. Já 0. Já jsem Bože. ještě hrál, když to nebylo takhle vyrovnaný hezky. Jako, Jo, 2. Páči. Se nežím, proč tu nikdo není, tyjo, že... a už jenom 2. No právě. Však říkám. Haha, jude, to je crack, svině, dáváme si je hažlíky. Hej, to je dobrý, mi se jenom spavnou mi oheň. Spávám. La. Bacha na ně, už jsou 3. Už jsou 3?
Aha. Jo. Hezky, já fakt jenom přijdu, vemu a jdu. Kolik? Taky tam 39 jsou dvě nábojů. healovačky. Já vím, proto to jde tak rychle, tam byly dvě a už je tam jedna. Lol. Jsi si ho nevšiml. Jak chce uhasit. Tak to je dobrý. Se nedivím, že si nevemou ty zapalovače, víš, ne jak my. No právě. Že nás nezapálí, jo. Že jenom nevypálí Ale kou... stejně víš co, by to nějak nepomohlo. Jo, pomohlo, zapálili by nás. Skoro by nás zabili. Ale vidíš, my jsme asi 5 nebo kolik do nich míří. Oni by se fakt ani nehnuli, na místě mrtví by byli. Se ani nehnou. Dvakrát kritika. Ne, No. ty Jo, já jo. jsem poslední, jak to možné. Triple kill. Tak to jo. Já za chvilku asi se nechám zabít, víš co, abych zjistil, jestli se něco dostal. Jo no. A nebo ne. S takovou se Já nezabije. tak umřu. Ale ono by ti to mělo ukázat, myslím. Až Ne, se ne. Až Ne? zabije. Až se zabiješ, no, tak to myslím. Zapálíme vám koudel. Ale mě nějak ty náboje strašně moc rychle ubírají, jo. To Hej, ubíjají. já jsem si přehodil zbraň zpátky a dostal jsem tu... A dostal jsem se náboj k tomu plus. Mhm. To je troce. Aha. No, že to prostě chce mígne pryč, víš jako s tím nábojem. Jo. Jenom nepíšte. A mě někdo píše. Nebo jestli to bylo akorát tu hejhulej. To ne, to určitě bude do té, protože já jsem Já to se taky koukat slyšel. nebudu. Já taky ne, já ale Ani já. nemůžu, víš. No tak. Lol, mě se buglatá. Co? Ten vidíš to? Jo, nevidím, to vidíš akorát ty, že se ti to bunglo. No. A jinak to se mi taky stalo. Tyjo, kolik mám killů? Jo, já jsem měl 500 killů, ale to jsem byl na jedné mapě, kde si střílel jakože přes zeď. Lol. Čekajte, já se kouknu. Aha. Nikolica, To chce. lol. Čus. Jinak v hovoru, jo, kdybyste se ptali. Jo. Tak pozdrav aspoň do videjka. No. Nebo já nenatáčím. Ale já Jo. to točím hru, víš jako, točíme. Mhm. Já to číst teďka nemůžu. Já taky ne, Ani tak já. to je za stream. Jež, tak čekej. Jebu. Koho zas? Co? Co tam píše? Ježíš, tak zatím nemluv. Až to skončíme, tak to. Jo, ještě chviličku a... Ještě chvilku to tady necháme. Do té doby, než mě zabijou, jako 41 kg bez smrti, jo. 59 killů a 4 smrti, no. Jo, a mě to píše kill 41 a 40 něco, 49. Mhm. O, 103. Kdo? Já. Dave má 103. A kolik 515 už má ten první? Jo. Já měl nějakých 550, to bylo na jednom serveru a... No Co mi tak já hacky. Já nem... Fran to je hacky. To už butípe. Uvidíš na videu. No Tak tak tady- teďka si vyv. Já... Ne, dobrý. To nepůjde vidět nebo tady jenom stojíš na místě a střílíš. Tak co? Ještě už se nechám zabít. Já si taky, no. Jak? Skočím. No právě. Budu skákat. Než tak jak řekni, jestli si něco dostal. Jo, dostal zbraň. Jakou? No. Na koho? Na Já se piva. taky asi nechám zabít. Na toho. Na demomena. Stačí, když si vyberu jinou postavu. Ne? Ne, kecám, nemám. Zkus Myslím, to. že jo, že to stačí, když si vybereš jináči postavu. Ty vole. Co jsi dostal? Zatím nic a přemýšlím, koho si vzít. Jo, to mám. Dostal jsem velké hovno. Ale jako fakt. Já jsem fakt Nedostaneš.
Já jsem už nedostal 3 dny za vůbec nic. Já jsem nedostal asi 4, no už. Nebo 4 spíš. Ne, já jsem nedostal od té doby, co jsem dostal ten luk. Já jsem nedostal od té doby, co jsem dostal na skauta to, co střílí jakoby ty míčky, to omračovací. Což bylo asi před 3 dnama. Tak já to mám trošku díl, no. Jsem nedostal nic. Ježiši, já to číst nemůžu. Ani já. Když chceš, tak to řekni aspoň, no tak co mi se pobavíme. Já to číst nebudu, jak když to přepnu, tak oni to udělají ve videu taky. Ale zase u mě to neuviděl, když to přečtu. Ale u mě ne. A oni, že to víš. Kdo já? No. Já půjdu, počkej. Hezky, já musím dát asi 500 kg. Že máš napsaných akorát 68. Vezně. No právě. To je dobrý. Spájím taky. Ne. My jsme se potom neshledali. No právě. Jo. Ty vole. Takže za chvilku budu muset končit, jo? Já taky no. OK, já vím, dobrý. Dobrá rohlíky. Nyní jste... Proč mě to vyměnilo? Já jsem u modrých. A já? Jo, my 3 jsme u modrých, jdeme k ním. Jdem k ním rychle, jdeme popálit. Lol, máme na to hodinu. Jak No co? hodinu? Jako to Jo. chcete natáčet hodinu ještě. Ne. Ne, já už za chvilku budu končit. Já taky. Kolik to má asi to video? Já nevím. Pár minut určitě. No, Ale stačí. Jako teďka jsme poslední. tak to stačí. Tak, hoši, čus a hoši, zdár. A já taky končím, čau.